Nazdar lidi, moje jméno je Patřík a vítám vás u gameplay na hru Call of Duty Modern, co to kruci kecám. Vidíte, jsou to Black Opsy 2, který vyšly dneska. Tak to byl trošku fail. No nevadí, to si přečtu potom. A jsem tady v multiplayeru, singleplayeru už mám sice, 30 000 lidí online, to není špatný. To jsem si všiml až teď vlastně toho čísla. No, vyšlo to dneska večer v noci, ale zapnul jsem to až dneska odpoledne. A nebudu tady nic vysvětlovat, možná někdy jindy, normálně prostě je to dost podobný Modern Warfare, celkově každým Call of Duty, který běží na tomhle engineu. Find game, core nebo hardcore, core je normální obtížnost a dáme team deathmatch. Tak jo, připojil se tady do hry za mnou Eladin a já se hodím offline, protože mě všichni otravujou. Tak, jsem level 6. Už mám nějaký klasy tady vyrobený, už můžu custom klasy, takže sniper mám tady nějakýho, zbraň tady mám to hotovou, MP7. A vlastně unlocky zbraní fungují na principu, že jsou za prvý omezený levelem, vidíte tady to až 16 level, tady to třeba až 46. A je to omezený levelem, ale abyste si mohli unlocknout, tak musíte mít volný unlock token. Všema. Jo, a já tady dám mute, accept party, tak. A vlastně ten token získáte, myslím, že za udělání jednoho levelu, nebo nevím, jak to je, nebo za jednu odehranou hru, těžko říct, fakt nevím. Omlouvám se za tuhle dezorientovanost, ale za stolik důležitý to asi nebude. Slums, tuhle mapu jsem ještě nehrál, hrál jsem Raid a hrál jsem Turbine a hrál jsem to, co hrál Flowery. A to nevím, jak se jmenuje. Tak, počkáme, než se nám to načte, doufám, že už ta hra pojede v pohodě. Já si vezmu MP7, jo, krásných 60 fps, já jsem tohle, musím přiznat, že natáčím na podruhý, protože na poprvý mi tak malý kucinál, tak to byl detektorový granát, který jakoby funguje něco jako pro tebe radar, ale jenom na jedno použití. Auto. Jinak podle mě ta hra, když to máte na nejvyšší detaily, tak už vypadá dost slušně. Jakože už se to dá i... Cipni! Jej! Jinak tady je třeba bezvadný, to bylo prý v Black Ops jedničkách, že když takhle skočíte, teda když, právě že neskočíte, když běžíte a zmáčete kontrolu, tak vyskočíte a lehnete si. Ale... Co je takovýho jinýho? Hele, headshot. Je první level a hned tam kempí, jo. Jinak co na Black Opsech mám jinak já udělanýho je to, že Ečkem se tady neknifuje defaultně a Kvečkem se naházejí flashy. Ale dělá se to čtyřkou, různě jedničkou, dvojkou, já si to potom musím přenastavit, třeba jedničkou si takhle prohazuju zbraně, ale přitom, jo, kde jsi byl? Tady a druhej. Laser sight, bezva. Ten zvyšuje přesnost, když stříte takhle od boku jenom. Což MP7 má dost velkou přesnost, takže to je podle mě zbytečný. A taky vás to může, myslím, že vás to může odhalit. Wizard. Co bych tomu ještě řekl? Hraju to jakoby live, když to tak řeknu. Takže to není z theater modu, jako to dělá většina gameplayů, se tak natáčí. Tam hodím detektor. Aha, to je zadu. Tady do mě střít, jo, zrovna ten wizard. Co tady dole, nic. Tamhle ale jeden. Teď jsem do něj střílel. No. Cipni. Jinak je to takový zvláštní na tom to, že ta hra je orientovaná na budoucnost, jestli jsem to správně pochopil. A přitom... Kemper jeden. Přitom je tady MP7, což je naše tady jakoby defaultní zbraň tyhletý doby. Prostě je to v roce 2025, teda aspoň single, myslím. Ne ten první část, to jsem teda hrál. Ale... Myslím jakoby zbytek. Nebo prostě je to prostě v budoucnosti, no. To můžete vidět i z toho traileru, ze všeho. A... Jsem si hlavně nastavil měnění zbraní na jedničku a dvojku, protože
Je to tak i v... nebo prostě... No se to tady defaultně mění kolečkem. Jau, teď vůbec nemám pacha. Mění kolečkem. Ale... Já jsem se to přenastavil. Jasně, flashuj se. Já jsem se to přenastavil. Ale mám to i na kolečku teda. Ale mám to jinak na jedna, na jedničce a dvojce, jako to je v Modern Warfare. Jo, tady jsem koukám zapnul spawn. Jinak tuhle tu mapu vůbec neznám. Fakt tý hraju poprvé, možná jsem ji viděl na nějakým gameplay. Co jsem stihnul slídnout, ale aha, to jsem si vůbec nevšiml. Tak jo, koukám, že už nemám žádný. Víte co, já si zkusím vzít sniperku. Za to mi to předtím šlo, tady scout sniper. Co to má? No nevadí, ale vezmu si to, bude sranda. Tu defaultní teda, ne tu mojí, protože na ní nemám skoro nic odemčinýho. Tak jo, já tam hodím detektor granát. To jsem nezvládnul ani jednoho zabít. Jinak quickscopy tady jdou dost složitě. Už jsem to zkoušel. No a sejmul jsem ho hardscopem. Jej. Můj první, ne, první kill, ne. Se sniperkou, ale jeden z mála killů se sniperkou a Kimbu. Tak nic, ale ty zbraně jsou docela OP, co jsem s nima hrál. Ale ne na dálku, teda to vůbec. Je to nějaká C4? Je balcik Betty. Pojď, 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 pojď. Tak nepůjde, no. Cipni. Víte, je to docela OP. Stačí pár run. Ale jo, sejmu jsem ho, nebo zasáhl jsem ho. Ale to byl nějaký hitmarker asi jenom. Tady je něco, tady na něj šlo ze zadu, fujuje víčku. No jasně, že tam byl vzadu někdo, ale máš moc vzadu. Já jsem teďka byl dost potichu teda, abych se přiznal, mě to vůbec, já jsem moc soustředím na hru a... Jej. Tak jsme prohráli. Nic moc skóre teda, jo. KDčko mám přes půl jedničky, ale nic moc. No jo, tak ono, když taky se to takhle zobrazuje, že jo. A to jsem byl já, tam jsem byl já, tam jsem byl já. Vzadu, možná, určitě. Tak jo, já se s vámi loučím. Děkuji za zhlédnutí, tohle to byl gameplay z multiplayeru. Tyjo, to bylo tak málo bodů. Ach jo. Vidíte, jo, tak za jednu hru dostaneme podle mě jeden token. A jsem sedmička. Bezva. Score streaky, to nevím, co je. Jo, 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 to jsou ty. Jasný, to jsou... Action Hero. To jsou takový to něco jako... Prostě normálně kill streaky, jako máte v tom. Jako máte v Modern Warfare třeba, nebo v... No, to je jedno. To jsou skoro styrky. Bezva. Dragonfire. Vtol. Za kolik? 1600. No jo, no. Tak jo, děkuju. Čau, čau.